She will do, because there's English out there. Right, okay. You're gonna get with a funny slack. Right, so I'll leave it to you, and I'll see you later then. Back on with this rabble. Right, see you there, bye. Dává si kérku, David, moje vajíčka. David, moje vajíčka si dává vajíčka. Já to budu jenom písmeno. No, ještě 15. Jenom uvolni, tady tu ruku si tak uvolni. Nenapínej moc. A nepřemýšlej, zkus nepřemýšlet na tom. Však nemluvno. More, ti se z 200 už na tebe koukaj. Zábl bracha, moje jméno si dává na ruku, hej. Bude to už budu radši. More, a já nejedám na vajíčka, hej. Mickey Mouse si dává. Mickey Mouse. Pikachu. Hej, to vůbec, co jsem myslel, že to bude vidět. Jako... Myslím, že to bude jiná bolest. Hmm, to není. To ani nebolí. Všichni zase. No vidíte, jak to bude. Já už mám, Marčo. Tady je tvoje jméno. Že to dej zdaleka trošku. Odkryvá vejce. Pane, by si ho neměl kandidovat. Jo. No.